si pravdu. Tak. Ty začínáš zase natáčet. Nepokazila, teď se mi to taky vyplo. Takže tady to je pokračování naší dobrodružství proti... Au. A teď je... Ale vždycky, když zbývá jeden kill, tak každýho rozstřílím na to, co kadíme. Ne na hovíko, ale na to, co... WTF? Takové lidské, ty jsi objevil u mě. Hacker, on se prdnul. Ne, neloučí ještě, to bude mít ještě pokračovat. Změníme barvu. Ne barvu, mapu. A dáme si PC Factory, a to už jsi v loji. Ale jo. Jo, ty tlustá Yamaha. Ty. Ano. No možná. Pokud tě vezmu lepší broku. Co? Ne. Ne se připoj, tak počkej, tak já dám jen... Jo, free for all, to vyřeš. To si nedáš. S mým sniperským skillem v té mapě už... No, tíhle budeme, ten bude... Ježiši, ty jsi vlastně čuky na jamičku. Počkej. OK, Open 1. Jakáže map? No je to furko. Ne, já jsem se úplně odhlásil. Ale já si tam nemůžu připojit, ono je to plný. Ne, tak není. 59. 50. Tam je jenom ten. A to je... OK, Open. Join. Tím dávám join. Jsem s tebou. No, to ty nebudeš moc, ale. Ale já kvůli tobě. Já už nechci hrát. Takže já jsem tu už jenom tak po straně, ano? Jo, já ale nemůžu, já už jsem to ukončil.